Na chvíli jste se mi zdáli stejní ex. Jako promiň. V téhle době říká spálený jak ledice. V téhle době se říká spálený jak český Vypadáš jak hrozná lůza, pokud chceš být influencer. Já to mrdám. Já to mrdám. Já tady nechci být. A Vojta má mít pauzu. Jo, to taky. Jsi řekl, nemyslím.